Katedra strojírenské technologie patří k jedněm z nejdynamičtěji se rozvíjejícím katedrám Fakulty strojní Technické univerzity v Liberci. Úzce spolupracuje s více než 50 významnými firmami z domova i ze zahraničí, které mají trvalý zájem o zaměstnávání absolventů všech 4 zaměření katedry. Na katedře strojírenské technologie se konkrétně jedná o následující zaměření: technologie slévání, technologie svařování, technologie tváření kovů a technologie zpracování plastů. Kdo má trochu za ušima, řekne si, jo, plasty, to je prima budoucnost. Ani chvilku nezaváhá, tváření plastů volbu dává, má na to nos. Ohnout plech, tak to je věda, kolik síly je potřeba, spočítej. Posaď se u jednoho stolu s námi na tváření kovů, tak vítej. Naučíme tě, jak na to, jak na správný tvar plechu, to se ví. Jak ze zbytků ropy dělat zlato, správně navrhnout díl plastový. Vždyť ty víš, že ve světě se nestratíš s tímhle skvělým zaměřením. Ty víš, že se tu dost naučíš, odborníka se rázem proměníš. Ať si pán a nebo paní, přijď k nám na svařování, už je čas. Obloukové, odporové svařování je dnes všude kolem nás. Ať si čas klidně uhání, vždy tu bylo slévání a bude dál. Je to důležitá věda se spoustou neznámých zákoutí. Odlitků je všude třeba a svarů těch ještě možná víc. Vždyť ty víš, že ve světě se nestratíš s tímhle skvělým zaměřením. Ty víš, že se tu dost naučíš, odborníka se rázem proměníš. Ty víš, že ve světě se nestratíš s tímhle skvělým zaměřením. Ty víš, že se tu dost naučíš, odborníka se rázem proměníš. Že je to tu nejlepší, ať se každý přesvědčí. Kdo nevěří, ať tam běží na den otevřených dveří. A teď buďte ve střehu, den se koná ve středu 15. prosince od 9 tu pro vás jsme. Na dotazy vaše smělé odpovíme všichni vřelé. Slévání, tváření kovů a plastů, svařování KSP.